Televize Bukáš uvádí. Oho, ahoj lidi, já jsem Domísek. Chtěli byste se podívat do mého klubíku? Vidím, že ano. Tak jdeme. Oho, já málo zapomněl. Můj klubík se objeví, až mi splníte má kouzelná přání. Dejte odběr a like. A teď všichni. Dejte odběr a like. Wow! Dámy a pánové, toto je speciál za 100 sledujících. Jste fakt skvělý, zvládli jsme to za necelý 2 dny, novej 96 sledujících, jste fakt skvělý. A všichni moje sledující jsou díky mým básíškám. Což je opravdu šílený, je to ze shorts videí, což se dalo čekat, protože shorts videa prostě vydělávají víc sledujících, jo, prostě, no. Tak určitě jste mohli vidět krásný úvod, jo. A v dnešním videu si řekneme něco o mně, takže přistupte blíže. Jestli jste z tohoto videu došli až sem, tak jste fakt dobrý, protože pro mě to je už tohle už velký úspěch, že jste to dokoukali až sem, což je velice, velice, velice husté. A teď už si teda jdeme opravdu říct něco konečného. Takže já jsem teda Dominik, mám 16 let, bydlím v Náchodě, jsem pyšnej na své město, chci říct své město, snad mě nikdo nevykrade, protože... A založil jsem si YouTube kanál, jak jste si mohli všimnout, toto tak, ano. A na něm teďka v tuto chvíli, v tento den, v tuto minutu a v tuto sekundu 144 sledujících, což se může každou chvíli změnit ovšem, je to tak. Ale mám v plánu do léta získat 1000 sledujících. To je taková moje veliká hranice, kterou bych chtěl dosáhnout do léta. Protože v létě bych mohl hodně natáčet, což by bylo hodně fajn, takže aspoň už to někdo uvidí ty videa, což bude opravdu nádherné, když to někdo uvidí. Ale hranice 100 sledujících pro mě bylo něco taky extrémního, za což vám velice a velice znova děkuji. Trvalo mi to v podstatě 5 let od té doby, co jsem zakládal svůj YouTube kanál. YouTube bych se chtěl začít zcela naplno, hrozně mě to baví. Líbí se mi, že moje básničky mají velké ohlasy, ale nevím, co mám točit za normální content, jako třeba tohleto, že tady sedím v lese na pařezu, mokrým a povídám vám něco o sobě, což je velice studivé na mojí... No. Ale bych chtěl říct, co mám v plánu. Mám v plánu tento kanál opravdu velice rozjet. Díky mému TikToku jsem se rozhodl založit i YouTube, protože na mém TikToku už se sešlo 8000 sledujících. Určitě budete mít můj TikTok v popisku, abyste věděli, jo? Nezapomeňte dát odběr, polajkovat všechny videa, sdílet do celé Evropy a nazdar. No, to je tak. Jestli chcete tuto cestu se mnou sledovat a procházet, tak dejte odběr a like, jak jsem řekl už v našem krásném úvodu, jo. Splnili byste mi moje kouzelné přání. Já mám velké cíle. Chci tento YouTube opravdu rozjet a TikTok taky. Chci být velký influencer Česka. Možná o mě ještě uslyšíte. Že ten, kdo mě nesleduje, by mě měl rozhodně začít sledovat, protože si myslím a věřím si v to, že budu jednou fakt úspěšný a ten, kdo mě bude sledovat, tak může se chlubit tím, že mě sledoval, což dává smysl. No, jak jste si teda už mohli všimnout, tak toto video je vlastně úplně o ničem, je to jenom o blbých kecích mojich. Ale, mám v plánu obrovské věci, chci v létě, budu točit videa o cvičení, budu točit videa z kola. Takže ten kanál je zase takový skoro všeobecný, ale zase tolik ne, nepřeháníme. Osvičení. Budu se točit videa z kola, tím si nejsem ještě úplně jistý, protože na to nemám kameru žádnou pořádnou. Ani mikrofon, ale nic, ale to nevadí. Dále bych chtěl točit také z tohoto Bukáš. Toto je Bukáš. Se za mnou a to se tady za kameramanem. To všechno je Bukáš. Ale teď se možná říkáte, je to velice zbohé. Pojďme se podívat. A je to, jak můžeme všimnout, tady je to takové rozdobané, že? Tady je to poházené všude, všechno, fuj. No. Ale to, dáte se to.
To je ta otázka, to video konečně začíná nabírat nějaký grády, předtím to bylo, protože se tam kecají nějaký kraviny. Teď to začíná trošku nabírat. Proč? Protože tady ten bordel, co se tady stál. Jsme nebyli my. Pozor na to. Tento bordel, a odkazuju na to už po druhý ve svém životě, udělali bajkeři z Náchoda. Je to tak, ano, bajkeři z Náchoda. Jsou to naši staří kolegové, jak už jsem jednou zmiňoval. Ano, byli to oni, ale pozor, pozor, neházejme na ně všechnu špínu. Někteří se rozhodli, že se přijedou omluvit a v létě, z čehož budou přesně ty videa, o kterých jsem mluvil už i v zimě, v létě si to spravěj a jsme s nima dohodnutý, máme s nima smlouvu, asi ano, smlouvu nemáme, ale jsme domluvili, že si to postaví, pojďme se podívat dále. Například toto si také schodí, toto také schodili, krásný bordel, jo, to postaví znova, všechno bude jak tip-top, prostě všechno bude krásný, uvidíte. Vlastně uvidíte konečně, kdo jsou bajkeři z Náchoda. Kdo? To jsme chtěli vědět, že? Ano. Ale teďka už se přesuneme na druhou část videa. A to je Domísko a pátračka. Nyní, dámy a pane. Můžeš. Nyní začíná Domísko a pátračka, o který nevěděl ani sám kameraman. A ještě vůbec netuší, co ho čeká. Začneme jednoduchou indicí se Domísko a pátračka. Podívejte se sem. Vidíte, co to je? Vidíte, co to je? To je stopa sanky. Ta běhala někam tam tím směrem, dámy a pánové. Tam běžela. Je to, že tady vypadá stopa sanky, abyste viděli zeměpis. Přijdou do pís. Nevadí. Tady jsou další stopy, ale pozor. Když srnky běhají tam, tak musí běhat o někud sem, takže stopí to. Teď se přesuneme na místo odkaz, zřejmě ty srnky běhají. Pojďte sem, dámy a pánové. Pojďte sem. Tady vidíme bukáč, tady vidíme krásnýho, jak se tomu říkal, tomuto skoku? Ty ono, už se teda pamatuju, ale myslím, že... Už to bylo dávno. Už to bylo. Tady ten skok mimochodem také rozdělovali bajkeři z Náchodu, většinou je to rozdělovaný, vypadá to jak přejedný. Taky musím zasáhnout do videa a musím říct, že nám slíbili, že se všechno opraví, tak snad to dají do původního stavu, takže... Jsem to říkal, že se to opraví. Takže, jak jsme zjistili s panem kameramanem? Tak srnky vodě kaď běhají a oni běhají přímo. Dáme pánové kuky teda na nohy, jo, protože tady. Tady jsou na zemi takový hovno, že se z toho poděláte. Jdeme. Sledujte zem, sledujte zem. Já bych taky nešlápnul do hovna, když koukám na tu kameru. No to už jsou rizika kameramana. Ale bacha, no, ještě moje. A to tam nedám, ne? Pozor, jdeme dovnitř, jdeme dále. Dámy a pánové, srnky běhají přímo. Z Domískova tajného klubíkovýho klubu. Bacha na hovna. Až je všude před sebou pod sebou. Podívej, tam je šum. Tak tady je to jejich sídlo. Tady byly samý srnky, tady to je prolezlý srnkama jak... Jak já nevím, kde, to je jedno. Ale to je jedno, to je úplně jedno, jdeme zase prý, protože našli jsme sídlo srnek, který můžeme vypálit a můžeme to zničit. Asi vypálit to asi nemůžeme, ale to nevadí. A zničit taky nechceme, protože prostě jsme to ničili. No to je jedno, jdeme pátrat po srnkách. Srnky se činily. Tady jsou stopy. Tady, dámy a pánové, tady jedna srnka spí prvý teda. A teď si asi říkáte, proč vlastně hledáme srnky, k čemu to je? Nebo co tady vlastně jde, pojďte se podívat, hovno, pojďte hovno. Dneska jde o horolezení, to je speciál. Takže toto je speciál pro ty lidi, který vydrží až do konce, že jdu pro ně tady riskovat svůj život, jo. Jdeme líst na velký drm.
Takže já děkuji za zhlédnutí, že jste to dokoukali až sem, ale stejně jsem nikdo nedokoukal, že to je úplně jasný, ale aspoň pro ten efekt, no. Můžete napsat do komentářů, kdo to až sem dokoukal. Tak, až to dokoukal sem, napište horolezec. Takže to napíšu jenom já a kameraman, takže je to tak. Jasný. No, lidi, mějte se hezky, doufám, že mě budete rádi sledovat, protože videa budou mnohem zajímavější, než jsou tyhle ty, teda doufám. Teď je to fakt náprve, protože neumím natáčet a jako se naučím, bude to severtovský, bude to fajn. A mějte se, čus! Yin yang, keep balance like I never spend change. Saving that green like MJ. But I'm rich bitch like Rick James. And the money ain't the momentous thing. But a nigga gotta sell like membrane. Finna blow, can you smell like cocaine? Finna blow like a shell like propane.